Dobrý den, já vás vítám u speciálního videa, o kterém mě spousta lidí psalo, ke stému výročí přečteno. Jsem se teda rozhodla, že něco natočím a hodně budu improvizovat, protože jsem to moc nepromýšlela a jen jsem se tak rozhodla narychlo něco natočit a rozhodla jsem se proto, že vám ukážu 10 spisovatelů nebo autorů, které čtu, od kterých mám přečtené všechno, co vydali, a převážně mám i to všechno doma. A když něco vydají tady tyto, některý z těchto autorů, tak samozřejmě si ho hned koupím a nesmí mi chybět v mé knihovně. Ale musím říct, že zdaleka to není tady těch 10 všechno. Ono je jich víc, možná by se jich dokázalo zhromáždit 15, nevím, jestli ne i ještě víc, ale prostě já jsem se rozhodla jenom pro 10, protože za prvé by to bylo hodně dlouhé, za druhé pro mě by to bylo sem na přenesení hodně složité. I těch 10 knížek mě dalo zabrat. Vybrala jsem asi takto nej, i když opravdu tady chybí tu, teď jsem si třeba uvědomila, Barbara Woodová tady není a je tu víc. Já opravdu sbírám těch autorů víc než 10. Ale jsem sem přinesla 10, takže začneme. Možná podle toho, jak mě to nejvíc ovlivnilo, nebo budu k tomu prostě, řeknu vám ke každému tomu autorovi jenom takový můj dojem, proč, co se mi líbí, proč zrovna jeho čtu a jeho sbírám. Takže Neil Schusterman, tady mám jeho poslední knížku Nimbus, kterou jsem ještě nečetla, nechávám si ji na den, kdy budu mít úplný klid a pohodu, protože věřím, že se od této knížky nebudu moc odtrhnout a těším se moc na ní. Předcházející díl Smrtka byla úžasná, já jsem z ní byla nadšená a i taktéž z knihy Bez šance od stejného autora. Všechny tyto tři knížky mám doma a moc si přeju, aby vydávali od tohoto autora další a další a další a další a další, protože za mě je toto úžas. Mě to fakt nadchlo a vždycky, když to některá knížka nadchne i mou dceru, i maminku, tak to už je něco, jo? Takže tyto dvě předcházející knížky nadchly celou rodinu a Nimbus vím, že bude úplně stejně dobrý. Ještě jsem nečetla. Já tady budu mít převážně knížky, teda, které jsem jen ještě nečetla, ale tady mám další autorku, kterou mám moc ráda, Klára Janečková, česká autorka, samozřejmě píše pro ženy, romány pro ženy mužům nedoporučuji. Pád do tmy je její poslední knížka, kterou vydala, já mám doma úplně všechny, které vydala, všechny mám s podpisem a s věnováním. A věřím, že autorka teď na podzim bude vydávat další knížku, takže se těším, protože mezi poslední knížkou a Pádem do tmy byly, myslím, 4 roky pauza, což my už jsme mysleli, že s kamarádkou, že už přestala psát, že nic nevydá, byli jsme z toho smutné, takže když vyšel Pád do tmy, tak jsme byli hodně nadšené a teď se autorka více prezentuje i na veřejnosti a věřím, že teda bude další knížka opět skvělá a bude na ten podzim. Jinak ona taky je vydaná ve více vydáních, takže teď se vydává v takovýchto nových obálkách, ale já mám ty knížky předchozí v těch starších. Dál nesmí tady chybět Chris Carter. Zase tady mám poslední knížku, kterou mám, která je ze série. A musím říct, že já mám přečtené úplně všechny knížky od něho, všechny knížky mám doma. Chris Carter je opravdu špička v krimi a myslím, že se nikdo nenajde, kdo čte krimi, komu by se Chris Carter nelíbil, takže v mojí knihovně nechybí ani jedna jeho knížka. Teď tady mám autorku Liane Moriarty.
mě chytla hned tady touto první knížkou Manželovou tajemství, z té jsem byla opravdu moc nadšená. Mám od ní všechny knížky, které vydala. Musím říct, že tady je to trošičku jako na houpačce, že některé knihy jsou slabší, některé jsou lepší, ale přesto já si ji kupuju dál a musím říct, že teď dlouho nic od ní nevyšlo. Takže mám všechno, co vydala, pěkně ve své knihovně a ty obalky jsou i nádherné, i tady z toho hřbetu. Dál tady mám Jo Nesbo. Musím říct, že Případy Harryho Hola, tuto sérii mám doma úplně celou. Myslím, že teď momentálně má 11 dílů, taky očekávám, myslím, že ve slovenštině už vyšel 12. díl, takže ho očekáváme i u nás, takže se těším. Knihovně to vypadá taky moc hezky, ty červené obálky. A já jsem od autora četla i knížky, které nejsou ze série. Mám přečtené všechny knížky, ale musím říct, že mně se líbí jenom série Harry Hall. Mně se opravdu ty další knížky, ani Syn, ani ty ostatní nelíbily. Prostě nebyl to Harry Hall, no, takže jsem byla z toho trochu zklamaná, takže ty doma nemám, mám jenom tuto sérii. A tak to stejně to mám s Kristýnou Olsonovou, od které mám právě jenom tady tuto bílou sérii, která začíná knížkou Nechtění. Mně se tato série líbí moc, taky má těch dílů dost. A musím říct, že to stejné. Kristýna Olsonová napsala i jiné knížky a já jsem je četla, ale doma je nemám, protože ty mě nenadchly, ty se mě nelíbily, z těch jsem byla zklamaná. Takže líbila se mě jenom tato série, mám ji doma a určitě někdy v důchodu si, protože to člověk zapomene, o čem už to bylo přesně, jenom tak já vždycky vím tak jenom okrajově, o čem to bylo, ale dá se knížka opravdu číst po druhé. Dál tady máme Robina Cooka. Robin Cook je autor, kterým jsem já začínala jako takto víc číst. Zpočátku jsem si ho opravdu půjčovala v knihovně nebo od kamarádky. Nadchl mě natolik, že jsem si koupila všechny jeho knížky, které vydal, všechny mám v knihovně, všechny tady v tomto vydání, takže budu ráda, když to nezmění to vydání. Toto je nejnovější knížka od něho, já jsem ji ještě nečetla. Ale samozřejmě do té mojí série musí být. Takže od Robina Cooka já mám úplně všechny knížky, které vydal. A musím říct, že od Robina Cooka se mi asi všechny líbily. Některé jsou složitější a trochu slabší, ale je to takový vlastně thriller z lékařského prostředí, občas vybočí. Občas tam má i z jiného prostředí, ale já jsem z toho byla opravdu nadšená. Je to prostě spisovatel, kterým jsem já začínala jakoby rozjezd tady tohoto mojeho většího čtení. On mě tak nějak vrátil do čtení. Dál tady mám autora John Grisham. Je to autor, od kterého mám taky doma všechny knížky a u něho speciálně mám ty knížky ve dvojím vydání, protože to původní vydání já jsem sbírala, mám od něho všechno, to jsem vždycky čekala, až se něco vydá, honem jsem si to koupila, potom některé byly ve sebe, takže jsem si to všechno dokupovala a potom začali dělat tady toto krásné zlaté vydání, které v té knihovně vypadá naprosto skvěle. No, takže mě už nesedí k tomu starému samozřejmě, takže to mám ve dvou poličkách, každé jinde. A bohužel, nebo bohu dík, jak pro koho, vydávají i ty staré knížky, začínají znova vydávat tady v tomto vydání, takže mě to hodně láká si je koupit po druhé. A mě všechno v tomto vydání, jenomže je to hodně drahé, tady John Grisham opravdu není levný ani v druhém vydání, samozřejmě ta obálka je asi placená, takže zatím jsem až tak dalece nezašla, že bych začala kupovat znova ty stejné knížky jenom v tomto vydání, protože samozřejmě ty starší knížky to je jedině to rozdat nebo někde dát na bazárek, to se už nikdo nebude chtět ani
asi zadarmo, nevím, jo. Takže nevím, rozhoduju se, ale pořád vychází nové a nové knížky, takže moc se mě to nechce utrácet za to, co už doma mám, ale ve starém vydání. Knížku Pohledávka jsem ještě nečetla, je to nejnovější knížka od autora. Vím, že se bude, že na plánu někdy v červenci další knížka, takže uvidíme. Ale říkám takto, že mně se líbí knížky od Johna Grishama jenom ty z právního prostředí. Moc se mně nelíbily knížky, které prostě vybočily právě z tohoto okruhu právního prostředí. O právním prostředí píše málo autorů, takže pokud se vždycky najde nějaký román z právního prostředí, tak já po něm sáhnu, ale daleko více se nám vyskytují ty různé policejní případy, anebo novináři tu vystupují, nebo psychologové, ale právníci málo. Takže já mám ráda knížky z právního prostředí a docela bych ocenila, kdyby někdo psal z právního prostředí českého nebo evropského, protože toto je americké právo, to je úplně jiné a nemůžeme si to vztáhnout na to právo jako české třeba nebo evropské. To mě docela mrzí, ale o americkém právu, hlavně tady on píše asi, že z Texasu nebo z Tama, o tom toho víme hodně. Ale mám ho moc ráda, mám ho moc ráda. Další knížku tady mám, nebo autorku, je o Mojsovou. Od ní mám taky doma všechno, co napsala. Musím říct, že toto je vlastně, než jsem tě poznala, její první knížka, kterou jsem četla, která mě nalákala. Mám všechny knížky od ní doma. Vypadá to taky velice hezky v knihovně. A sestřenka se na nás došla podívat. A musím říct, že u ní to taky tak trochu na houpačce. No, pejšku. Půjde to taky tak trochu na houpačce. Některé knížky má slabší, některé mě vůbec nebavily. A některé má úplně luxusní, úplně luxusní. Takže kdybyste chtěli vědět, které mě nebavily a které mě bavily hodně, tak si napište, já vám to vypíšu. No a jako poslední knížku, ještě, že už končíme, že jo? Tady mám Joy Fieldingovou, je to autorka, o které mám úplně všechny její knížky, úplně od začátku, jak ona začala vydávat. Je to autorka, která mě vrátila ke čtení, jak jsem po dlouhé době měla nějakou pauzu, když jsem byla s dětmi doma a podobně, tak mě kamarádka nalákala na tuto autorku. Já jsem začala číst Jane utíká a pak už jsem byla ztracená. Tak pak už jsem četla prostě od knížky Joy Fieldingové všechny, co byly do té doby vydané. Až jsem to dočetla, tak jsem prostě čekala, až se zase nějaká vydá. Takže toto je nejnovější knížka od Joy Fieldingové. Ještě jsem ji nečetla, ale samozřejmě, že ostatní od ní mám všechny přečtené. Tak je to tak trošičku jak na houpačce, jsou i slabší, jsou i horší a jsou i lepší knížky. A nějaké jsou úplně skvělé, nejskvělejší. No, takže uvidíme, jaká bude tato nová. Taky je tu už zase další vydání, takže v té knihovně to nevypadá nějak skvěle, protože já tam mám jednu řadu jednoho vydání a pak tam mám takto pár z tohoto nového vydání. Opět tady tyto knížky vydávají znovu, ale tady už se opravdu nebudu pouštět do těch nových vydání, protože mě se ani ty... No, zjistí. Mně se ani ty nové vydání tolik nelíbí, jak se mě líbily ty dřív vydání. Takže, sisinka došla a říká, že už mám být ticho. Já doufám, že mi ještě furt funguje baterka. A protože jestli funguje, tak to video bude kratší. Přesto snad se vám líbilo. Já jsem celkem vyčerpaná, takže... 10 autorů z mé knihovny, je to opravdu k tomu stému výročí přečteno. Snad se vám to líbilo, máte rádi, když tak to povídám, takže to bylo takové ani ne o obsahu knížek, ale spíš o mojich názorech na autory, které mám ráda. Opravdu našlo by se jich víc, ale
to bych to video musela dělat na pokračování a nezlobte se, já myslím, že to stačí, jo. Já myslím, že stačí i ty videa, které mám, které opravdu pravidelně dávám, co přečtu, protože mě to, samozřejmě ty videa, mě ztratím tím hodně času, kdybych třeba přečetla aspoň půlku knížky. Já doufám, že se vám líbilo toto video, že aspoň trochu je to jako mohlo být inspirativní, něco jste možná zase nahlédli do mojej čtecí duše, do mojí knihovny. Mám v plánu ještě jedno video, uvidíme, to bude zase trošku jiné a tímto sto už ukončím. Mějte se moc hezky, jestli chcete něco mě napište, víte, že já jsem za to vždycky hodně ráda a loučím se s vámi a sto přečteno bude úplně obyčejné. Sto přečteno. Z té přečteno prostě bude tak zase o tom, co jsem přečetla za týden. Zatím se mějte moc krásně a naschledanou.